Zauder, tady Hersolar Zauder.cz a vítám vás u nového videa. Dnes bych vám chtěl představit nového sponzora na našem kanále a novou funkci, co budu využívat během natáčení a streamování hlavně. Proto jsem se rozhodl nově streamovat po dlouhé době na Twitchi a streamuje tam Armu. Takže jak se dostanete na náš Twitch? Mně se strašně líbí na tom, že to máte ty zvuky. A náš nový sponzor je zde Opera GX. Co je Opera GX? Opera GX je skvělý herní prohlížeč, dělaný přímo pro streamery a hráče, který si můžete kompletně, ale kompletně celý upravit podle svého, jak to máte rádi. Tak právě jsem si svoji operu hodil do červeného spektra. Jinak mám ji trošičku uzamčenou, takže jak se dostane? Stream od někoho, mutnul, checkout, bože můj. Máme. Heresy, Lord, Cerdeska. A tady nás máte. Tady mi můžete vidět, že mám zde poslední stream, který byl s Army. Měl by to být testovat vodu, správně. Bude bolit to, že Minecraft se to pojmenoval, nechápu proč. To je hodinkový stream, kde jsme testovali Adony. Jako dítě 18. druhý, což je včera. A my se nepopovídat o Opera GX. Opera GX má strašně možnosti, jak si upravit váš prohlížeč. Máte tady třeba, jak vám to bude žrát procesor, jak, kolik vám to bude žrát RAMky, kolik vám to bude žrát CPUčka. Můžete si zkontrolovat to, jak vysoko půjde váš Wi-Fi. To se vypnu, tak je to dost pomalé. A bychom dělat to nádherný zvuky. A hudba, co slyšíte, je právě v Opera GX. Ale když to už vypadá v pohodě, jsou to modrá. A to je pěkné. Ale já mám prostě rád to tmavý. To je to strašně moc téma. Když jsou fakt jako pěkný, nebo co můžete udělat sami. Podívejte se na tohle. Třeba, jo jo. A jo, sluchátka s 3D zvukem a mě to úplně nádherně tady. Coming soon, jsem si ho prostě nejvíc. Takový hodně barevný, hodně fakt pěkný. A jak můžete vidět, tak tady máte slevy, co zrovna jsou. Můžu vás se dostat na Steam, Epic, nebo G2A, prostě kamkoliv. Můžu vás to hnedka nevyplivne na Google, tam vám to zapne tady. Do nového přístupu. Dále máte zprávy, samozřejmě. Vnitřku zájel rozpor. Dobrý, teďka nezjistíme. Co se mi strašně líbí, třeba mám to tady přístup k Messengeru, k Twitchi, k C-kle, cleaneru. Se takhle zaprem. Spoustu čištění, a to je čištění samotný ty opery. A uvidíme, kolik nám to zabírá místa. 229 MB paměti. Tak. A tohle by bylo v podstatě všechno. Odkaz na operu vám dám do popisku videa. A ještě vám chci ukázat tu hru, jak se teda do toho dostane. Jedna právě mi hraje. A zapomněl jsem se do toho šlo, ono to má takový sladitější jakoby. Mimochodem můžu přijít do tapetu. Ukázat tu hru. Haha, pěkný, co?
Nádherný. Co se mi líbí, máte takhle moc screenshotu. Lidi dáte foťák. Hele, já se chci dostat ty hudby. Přijde úplně jeho nastavní prohlížeče, to je sem. Strašně svěděný být obstaní, prostě to je tady neskutečně pěkný. Tady je hudba pro vás dvaní. Bohužel mě teda šlo, nemůžete s tom dát vlastní hudbu. Já jsem kolik let používal Google Chrome nebo Edge. Používám i dodnes. Ale musím říct, že ano, máte tady webinku. Přesně. Máte tady v základu adblock. Nemusíte řešit adblock. Máte tady. Pojďme tady. Strašně pěkný. Strašně pěkný zvuky, připomínají Cyberpunk. No, taky. Máte v popisku videa, vám dám odkaz na Operu. A my se vidíme. Takže, chodila. Čau.